Připravila jsem si můj oblíbený stroj. Vyloupaný grapefruit. Pár kousků jsem si dala do nádobky. A přidám k tomu trochu vody. Nádobku zavřu. Nasadím. A jeden. Hotovo. Skleněný hrneček. Nádobku odšroubuju a ty nože hned opláchnu. A tu naši dobrotu si vyleju do hrnečku. A opláchnu i nádobku. Grapefruitové smoothie. Dobrou chuť.